Jedním z míst, které bezesporu může soupeřit o titul nejkrásnější místo na Zemi, je Bílá poušť. Nejzajímavější místa pouště se nachází asi 40 km od oázy Farafra, kde byl nedávno ustanoven národní park. Vítr zde vybrousil bizarní tvary ze sněhově bílé horniny. Při trošce fantazie v nich spatříte jestřába, velblouda nebo hřib. V Bílé poušti se opravdu vyplatí přenocovat. Nejkrásnější pohled na tyto přírodní sochařská díla je totiž při západu nebo východu slunce.